Milí lvi, já vás vítám u vašeho sidelického měsíčního čtení a podíváme se spolu na to, co vás čeká v měsíci září. Samozřejmě pro doplnění můžete mrknout na výklad podle svého slunečního znamení. Je tady něco osudového, co se týká, řekněme, toho měsíce září. V prvé řadě mi tady chodí upozornit ty, kteří jedou k moři, aby byli opatrní, protože tady je hodně cítit energie vody, máme tady žahnutí životem, máme tady plaváčka pod kartou nit osudu a máme tady sudičky a řekněme, velbloud a princ putující za vodou nám také napovídají něco o směřování k vodě. A já cítím v tom spojení určité jako nebezpečí v tom, kdy člověk přecení svoje síly nebo přecení přírodu, přecení živly přírody a může se to obrátit proti němu. To jenom říkám, protože to tady takhle na mě vystoupilo a teď už se budeme podívat na ten obecný výklad. Co se týká toho ústředního tématu, tak je to žahnutí životem. To září můžete očekávat obecně to, že se budete potkávat s nepříjemnými energiemi, ale ty energie, které vy vnímáte jako nepříjemné, jsou tu proto, aby se prověřily vaše vlastní síly, abyste trošičku zabojovali za to, v co věříte a naučili se žít i v symbioze s něčím, co nemusí být na první pohled to pravé, ale z druhého úhlu nebo z druhé strany zjistíte, že vám to skýtá vhodné podmínky pro život. Mě ta karta teď symbolizuje třeba soužití s člověkem, který je nerudný a který je útočný. A nebo konec konců ono to může platit naopak. Můžete být i vy nerudní a někdo s vámi žije, protože tam z toho má nějaké benefity. Když se na to podívám, tak tam mám kartu příroda především. A znovu mě to vede k té původní myšlence, o které jsem hovořil, že je tu silný vliv přírody na to, jakým způsobem žijete. A asi by to chtělo trošičku pročistit vztah k té přírodě. Nevím, možná víc úcty. Jinak mi zase ještě ve spojení s tím žahnutí životem přijde, že je možná také čas se rozloučit s někým, kdo třeba v našem životě zastával a dlouho roli toho, kdo nám podával tu ruku k pomoci. Možná, že už je čas se trošičku posunout dál. Že je potřeba se rozloučit s určitými lidmi. A je to naše volba. Můžeme buď s tím člověkem jít, anebo mu můžeme říct s Bohem. Ale zdá se, že vy, jako kdybyste potřebovali teď v tuhle tu chvíli dobrou radu nad zlato, jako jakým způsobem to udělat. Přičemž mi chodí, že vám v tom září budou vystupovat vzpomínky z dětství na určité osoby nebo místa. Možná vám to bude i nepříjemné, že najednou se vám ve snech rojí ta místa, ve kterých jste žili a vy už máte za to, že jsou zapomenutá. Ale tam někde leží moudrost k tomu, jakým způsobem vyřešit tu svoji situaci. Z hůry tady máte podporu tu osudovou. Ještě mi tady chodí, že vlastně tam, kde teď jste, je odpovědí vesmíru na vaši objednávku, kterou jste dříve měli. A to, že teď už nerezonujete s tou situací, ještě neznamená, že to je špatně. Máte se teď snažit o sdílení, o spojení, o propojování. A pokud
už to nejde, tak opravdu skutečně udělat ten krok k tomu odpoutání. Já tam nemám strach jako vůbec tohle z toho kroku, protože nám tady vystupuje karta pomocná ruka, která ukazuje na to, že budete budovat něco nového, možná se budete soustředit také na svoji práci, i když tam budete hledat víc k té práci svoji lásku, že se neukazuje na to, že byste dělali něco, co vás vyloženě baví, ale pokud tam máte pořešený vztah k práci vnitřní, tak potom vás to bude naplňovat. A bude to ve vás otevírat fantazii. Je zase zajímavé, že tady máme jednou fantazii a pak tady máme cestu do fantazie dvakrát. Nevím, jestli to vidíte, tak se na to podíváme. Fantazie, cesta do fantazie, cesta do fantazie. Fantazie je pro vás klíčem ke splnění vašeho dalšího snu. Vzhledem k tomu, že nějaký cíl své cesty máte, stanovili jste si ho, tak zřejmě za ním budete chtít jít. A chodíme, že ta cesta k tomu splněnému snu nebo je přes nějakou výheň, co znamená, bude to horké, bude to trvat dlouho. Přesně tak, jako když jde velbloud a princ za vodou, když spolu putují. A zdá se, že vy tam putujete s někým. Jednak tady máme tu pomocnou ruku a pak tady máme toho velblouda a prince, takže je tam putování s někým, za něčím, co má vlastně spojitost s vaší fantazí a splněnými sny a je to cíl vaší cesty. Jako musím říct, že mám z těch karet dobrý pocit. Není tam nic, čeho bych se bál, ani toho žahnutí, ani těch varovných signálů, které tady byly na začátku. Přišlo mi jenom, že to máte vědět. Je tu hodně jemné energie, snivé, ale ne lenivé. A snad jenom víc se ladit na to, co mě může naplnit láskou, světlem, naladit se na tu božskou manu, doslova a do písmene. A pak už to vlastně poplyne samo. A nevím, chodí mi tady ještě pod kartou sudičky, že vlastně v tom září dojde k setkání s lidmi. Nebo s nějakým kolektivem lidí, který vám bude nápomocný. Ale z vašeho úhlu pohledu to tak není. Z vašeho úhlu pohledu mi tam chodí, že tam je neprůstup, nedá se tam prostoupit do toho společenství těch lidí. Cítíte to jako takovou zeď, ale přitom ta zeď jenom stojí v uvozovkách, ta zeď tam jenom stojí a vlastně čeká na to, až k ní přijdete. Úplně mi tam chodí jako víc se taky mazlit a dotýkat se druhých lidí a pohladit někoho a víc poděkovat. A jakože, když si to vezmete, tak tady jsou velmi jemné energie, počínaje kartou vzpomínka, konče tou pomocnou rukou, cesta do fantazie, tady ta volba, ta příroda především, to jsou všechno takové velmi jako jemné energie, až na to žahnutí tím životem, jo. No, to je přesně ono, co tady vidím v těch sudičkách. Tak já to asi ukážu na kameru. Takhle máme tři figurální karty, které nám tady padly. A takhle máme ty tři sudičky tady. K těmhle s těm lidem vás to má dovést. S těmito lidmi máte spolupracovat. Bohatá žena, nějaký učedník, novic
A muž tady je spravený o vaši situaci. Může to být rodina, otec, matka, syn. Můžou to být tři obchodní partneři, tři spolupracovníci. Zkrátka, trojice lidí ve vašem životě, a protože to je obecný výklad, nemusíme to nutně vztahovat na pohlaví, jsou to zkrátka tři osoby, čeká na to, až vy přidáte tu svoji ruku k ním a začnete spolu něco tvořit. Tak ať ta spolupráce dopadne. Mějte se krásně a uvidíme se v říjnu. Ahoj.